Dobrý den, jmenuji se Marek Radič, jsem šéfkuchař restaurace Gamba Park a tímto bych vás rád zde přivítal. Představím vám dnešní jídlo, bude to halibut pošírovaný v olivovém oleji s černými lanýži a nyní vám představíme suroviny, které budeme potřebovat. Tak máme tady krásný steak z halibuta, černé lanýže, mořskou sůl, křupavou slaninu, lanýžovou omáčku, máslo, slupky z brambor, česnekové chipsy, smetanu, hořčici a bramborové pyré. Tak máme tady připravený olivový olej, zahřátý na 90 stupňů a do něj vložíme rybu. Budeme dávat kůži nahoru, aby nám šla potom dobře sloupnout. A budeme pomaličku, jak jsme říkali, pošírovat. Pošírování není vaření, to je vaření při nižší teplotě, takže ta tekutina nesmí mít 100 stupňů, jenom takových 90 a bude se nám pomalu táhnout. A nyní si připravíme bramborové pyré. Máme propasírované brambory, přidáme smetanu. Můžeme dát i mléko, ale ta chuť té smetany, jakož má více tuku, tak je jemnější a ta kaše bude daleko delikátnější chuti. Přidáme pár kostek másla. Důkladně ty suroviny vmícháme, jak se nám ta kaše spojí. Přidáme francouzskou celozrnnou hořčici, která má takovou jemnou výraznou chuť a zároveň bude mít příjemný kontrast těch zrníček, které nám křupnou a hladké bramborové kaše. A nyní si připravíme omáčku, je to zeleninová pěna. Máme silný zredukovaný zeleninový vývar. Tu máme přidáno máslo, mléko, sůl, pepř a trochu dochucené citronovou šťávu. Nyní máme všechny suroviny připraveny, tak nám nezbývá, než tohle úžasné jídlo zkompletovat. Jelikož jsme nesolili, nepepřili nic, tak přidáme lupínky mořské soli. Přidáme do křupava vypečenou slaninu pancetta. Přidáme hladké bramborové pyré. Nyní zeleninovou pěnu. Doplníme o pár kapek lanýžové omáčky. Přidáme pár do křupava vypečených slupek z baby brambůrek, česnekové chipsy a na závěr plátky černých lanýžů, které nám potrhnou celé jídlo. Tady máme připraveného halibuta pošírovaného v olivovém oleji s černými lanýži. A pokud chcete ochutnat i jiné delikatesy a speciality naší restaurace, tak vás tímto srdečně zvu v restauraci Gamba Park na Malé Straně.